storyboard a o příběh. Hodlali jsme natočit něco absolutně fantastického. Takže v souladu s tím jsme se rozhodli, že ten příběh by měl být, ty strany v tom příběhu by měly být rozdělené klasicky na dobro a zlo, černobíle. A já jsem to snažila dostat do scénáře. Jako drobný problém se ukázalo, že to, co já jsem napsala, si zbytek týmu občas vykládal jinak, než jsem si to představovala já. Takže nakonec, když se psané scénáře ukázaly jako nedostatečné, tak jsem to dokonce začala i kreslit. Honza se pak snažil to dostat na počítačovou obrazovku, abychom viděli, jak to bude vypadat. No, výsledky byly přinejmenším zajímavé. No, vlastně Tereza mě předložila několik desítek stránek prostě storyboardu a předkreslených animací a veškerých postav a jak by zhruba měly vypadat a jak si to představuje. No a na mě vlastně bylo jenom potom to nacpat do počítače a pokusit si to zvizualizovat pro lepší představu. No a potom po případě využít vlastně aplikaci moderních grafických technologií na zvláštní efekty a pokusit se vlastně vytvořit veškeré triky a výbuchy a vlastně veškerou zvláštní techniku, co se ve filmu objevovala nebo měla objevovat. Měl jsem několik nápadů, které bohužel tedy nebyly zrealizovány díky tomu, že se protahovaly různé rozpočtové jednání a později se ukázalo, že je na to již později, jelikož jistá společnost nejmenovaná od George Lucase nám ukradla jisté trikové scény a vlastně nápady, které jsme chtěli zakomponovat do toho filmu. Vlastně ty hlavní postavy, co předložila Tereza jako zvizualizované, tak opravdu měly být vyloženě černobílé, jako dobro a zlo, aby bylo vlastně jasné, kdo je padouch a kdo není. Ale přitom jsme se chtěli snažit, aby nebyly zase úplně vyumělkované, ale aby měly i tu, jak se říká, duši a aspoň působily aspoň trošičku přirozeně. Takže jako kostýmérka a modní návrhářka a maskérka tohoto filmu jsem připravovala různé osoby, různé obleky a bohužel všechny mé skvělé nápady byly nenávratně odcizeny nejmenovaným režisérem a budu mluvit o více postavách, které jsem připravovala a které se bohužel nepovedlo se to díky tomu odcizení. Tak jak jste viděli tady stromy, původní nájezd, to jsou entové, kteří měli být v připravovaném filmu. Mají normálně jak člověk ruce, nohy, obličej. Byl úplně skvělý návrh, jenomže bohužel byli odcizeni. To samé můžu říct o kostýmech, třeba kostýmy pro vojáky, pro rytíře, které později uvidíte. To samé o kostýmech pro olie, což je speciální druh lidí, nebo speciální druh živočichů, jak to mám říct. A ta se mi můžu říct o skříťatech a Skrudhajs, kteří byli také úplně perfektně připraveni se všemi detaily, uši, zuby, obličej, samozřejmě jejich zbroj, zbraně, vybavení. Bohužel všechno toto skončilo úplně v cizích rukou, pro které to sice bylo dělané, ale kteří si to přivlastnili a samozřejmě o mě nebo o ostatních tvůrcích tohoto filmu, kteří na tom myšlenkově pracovali, už se ani nezmíní. Jak ses dostala k pozici skladatele hudby pro tento náš film? No, vzhledem k tomu, že jsme zjistili, že původní skladatel byl jaksi práce neschopný, to znamená, že byl úplně hluchý, takže vlastně úplnou náhodou. No, v tom filmu bylo hodně scén bojových, ale také tam bylo několik poměrně dlouhých scén, kdy se žádná de facto velká akce nekonala. Jak se s tím vyrovnala? Jaké motivy si zvolila pro tento docela odlišný druh scén? Jako inspiraci? No, příkladně. No,
Můžu zmínit další moje projekty, další dílka, to znamená třeba Happy Tree Friends nebo Čtyři mrtví tušňáci, jak jste mohli vidět teď v televizi, co chodilo. No, tak vlastně zkreslených postaviček, dá se říct. A producent, no tak jako film nevyšel, co se dá dělat, jako stane se to více filmům. Tam u nás to bylo hlavně proto, že prostě se nedostávalo těch financí. Měli jsme sice velmi silného finančního partnera, ale díky jeho neustálým soudním problémům tak trošku schudl. A jako zas na druhou stranu chápu, že pan Gates si chce udržet nějaký ten životní standard. No. Ale co mě třeba zarazilo, tak byla určitá neprofesionalita některých herců, protože nasmlouvali jsme Keanu Reevese. Výborný, přijal. Jenomže, co byla chyba? Co byla chyba? Ukázali jsme mu náš bullet time efekt, čili vlastně takový, jak proletí kulka a za ní jsou ve vzduchu ty stopy. No a co on udělá? Veme to a dá to nějakým vachovským. A ti to pak použijou v Matrixu a viděli na toho strašný prachy. A to je třeba štvé, no. A když jsem se tohle dozvěděl, tak jsme ho začali sledovat. No, pak jsme ho vyhmátli s jednou nějakou asistentkou, co tam byla u filmu, ani nevím, co tam dělala. No a i když se všemožně snaží prostě změnit vzhled plastickými operacemi a tak, tak ho stále poznáváme a ta žaloba asi na něho bude. I když je fakt, že teda ta poslední změna vzhledu, ta byla hodně přísná, to teda říkám, klobouk dolů před americkými plastickými chirurgy. Na druhou stranu třeba taková Julia Roberts, ta mě velice potěšila, protože ta byla i ochotná na 4 měsíce přerušit těhotenství kvůli našemu filmu a našemu natáčení. Což mě udělalo jako velkou radost a musím říct, klobouk dolů. Třeba i brněnský magistrát nám vyšel vstříc. Tady, kde stojíme teďka na Špilberku, tak souhlasili s tím, že se zboří tady ty budovy, co jsou kolem, a Špilberk se přestaví do své první gotické podoby. Co se týče jako ostatního, třeba měli jsme i povolení zbourat městský soud. Místo toho jsme tam chtěli postavit krásný železobetonový paneláček, který by vlastně určil všechno, co se určit dá. No a když už jsme mohli mít vlastně nějaký zisk z toho filmu, tak zase nejsme stihli přihlásit u patentového úřadu náš patent na tady tuto novou lampu pro osvětlování, tak samozřejmě jeden z osvětlovačů zdrhl s patentem a s projektovou dokumentací a prostě přihlásil to sám, takže jediný, k čemu to teďka můžu používat, je k takovému nějakému jakožto osvětlení. Co se dá dělat? Nepovedlo se, ale tak příště. Já si myslím, že když na tom budeme pracovat asi jako ten zloděj Jackson na tom King Kongovi pár desítek let, tak si myslím, že příště už něco dokážeme.